náš sbor je tady. A není tady ještě někdo. Akorát které zpěváci, takže zbytek ještě má dojíždět, snad dojde do toho zahájení, které už teďka probíhá tady v Dambořici. Vítaj, vítaj. Dneska nemám kameru, dneska tady mám takového škrčka obyčejné. Dneska na mobil. Máte krásné brýle, musím vás. Tak já to musím otočit. Si dovolíte, máte velice krásné brýle, úplně folklorní. Úplně kýčovité, blahopřeju. Fakt, fakt pěkné. Na vystoupení já je soudám. Jasné, já vím. Jaký jste sbor? No rozmarína, souvězda. To je kde, odkud? Ujezd do Brna. Ujezd do Brna, tak já to neznám, tak já jsem z Horňácka, takže já tady špehuju. Výborně, ale jste pěkná. Rozšiřovací obzory. Jste pěkná, máte pěkné taky zuby. Jste pěkné. Máte pěkné zuby. Jo, co pijete? Víno. Víno. V takovém pohárku pijete? Dostala jsem takový pohárek, no. Co se dá dělat? Ale pivo už mám v sobě. Děkuju, děkuju. Tady se bude stavět Majka. Nechci do toho moc kecat, protože zpěváci domácí zpívají a půjdeme se pojít na děvčato. Já to natáčám na video, tak nesmíte mluvit. To jsou domácí děvčata, že domácí děvčata. Jedna krásnější, jak druhá. A ta třetí, ta je úplně super. A už se ně ztratili, jak vidí už. Tak a myslím, že to stačí dneska a my čekáme furt, ale já čekám, až dojedu zpěváci. Zbytek. Druhé auto, senka, to dám Boric, asi se zatůlali někde, my jsme využili zkratku tady, směrem na Úřice. No a dneska já nebudu kamerovat, protože kameru nemám, dám nějaké fotky a nějaké videa. Jich moc nebude těch videí dneska, takže jináč vám praju pěkný večer a užijte si dnešního pátečního dňa, až jste nevím kde. Tady to dobré peče, to slunečko.